Letos náš už Mikuláš stopky navštívil podruhý, jako loňský rok to byla velmi příjemná akce, kdy přišli Mikuláš, andělé, čerti. Letos byli mírnější, šli nám za dětičkama do stacionáře, který jsou nemocný, léčí se tu přes den, odpoledne odchází domů. Jsou tam v současné době hodně malé děti, přesto se čerta, který byl letos hodnější, nebáli, řekli nám básničky, byli obdarováni a myslím, že se všem ta akce líbila.